Tak hrajou ping-pong a najednou Bůh kouká na toho Adama, že je jako sám. Evangelium tak podle Tomáše Sedláčka. Já jsem i zkoušel jednu dobu být nevěřící, ale jenom mi to nešlo. Jako. Úplně nejlepší je, když poslouchám Tomášovy přednášky, takže se někdy vypínám zvuk. No. Po čem teda ta víra kurně je? Jeden z velkých smyslů křesťanství je, že Bůh je nespravedlivý. Tomáši, že jsi takhle zvrácený člověk. Tak měl jsem snad lhát? Protože mlčenlivost chrání nás. A neprozraďme nic, co víme. Při čem se cítíte nejvíc naživu? Na židli? Když sedím. A já vám děkuji za tento...